Nápad to byl už na vysoké škole, když jsem vlastně studoval, tak jsem chtěl hospodařit v rámci ekologie. Jinak mě to ani nenapadlo. Tak jsem to od té vysoké školy směřoval k tomu postupně. Začínal na malých políčkách a postupně rozšiřoval a zvyšoval tu produkci až do současnosti. A potom jsem se potkal s ženou, založili jsme rodinu a vlastně šli jsme nějak spolu do toho, že jako budeme hospodařit ekologicky a žít na tom venkově v té přírodě a být soběstačný. Pěstujeme to všechno de facto v sadě. Je to takzvaný způsob agrolesnictví, který tady byl původní, že v těch meziřadích toho sadu se vždycky něco pěstovalo. Zelenina, obilí, brambory nebo louka. Z vody se snažíme šetřit, vody je nedostatek, takže jsme vytvořili retenční nádrže, které slouží k tomu, aby jsme zadrželi vodu především dešťovou teda. Ze staveb, které máme, to znamená i z foliovníků, což jsou tři foliovníky, o ploše jedný 210 metrů čtverečních, takže to je značné množství vody. A tu vodu ji máme do retenčních nádrží, používáme kapkovou závlahu, ta je velmi šetrná, že šetří vodou, distribuje přímo vodu k té rostlině. Zákazníci si mohou koupit naše produkty přímo na statku, formou volného prodeje, anebo dovážíme, distribuujeme zeleninu formou biobedýnek. V našem případě to je jako biotašek, že to máme v taškách. Na odběrná místa, která jsou v Jablonci, v Liberci, v Železném Brodě, prostě po okolí. A tenhle odběr je pravidelný, funguje jako v rámci předplatného, v podstatě jako by formou KPZ, komunitou podporovaného zemědělství.